Ale čísla druhou stranou, ty vole. Lenka. Její praskl plavky. No, kače. U této poslední rozpravy nám řeknu pro zajímavost limity. Na mistrovství Evropy do Poznaně je limit 26,78 podání děvčat a na svět do Dubaje je ještě o desetinu rychlejší 26,68. No a máme kluky na scéně. Počkáme si, až doplave tato poslední rozplavba.